Takhle procházka cesta Askem. Milane, tam to dobrý vej, ta kuchyň. Kamínka. Aqui, kamínka, tu je kameň, ale 4 nezera. 3000? Čo s kameň? 3. A złote Hej. Jegla se jdem s kameň, cinka dá. Ne, 1469. Kajské. Aha, to je židle. A nebo tady 2990. Takže tam bylo tam. Kantinu. Tak mi se Milana jde zahrát pokrmit. Co to je za materiál? Dub? Třešení. Aha. Zura, ukaž. Bych řekla, že dub je to. Jedna 999. 999. Sára, chcete si ten počítač? Hej, luxusní. Papírový. Zase. Jakože spíjáme. Hej, tam ten stůl je taky dobrý. Koukej, ještě židly jsou diamanty. Jsi sedíš jak královna. Mamo, Tato. teraz pojď se podívat na ten testu, ten je dobrý. Diamanty jsou v tom. Mamo, pojď se podívat na ten test, tady jsou diamanty v těch židlích. A jsou lehký. Hej. Mhm. Ještě jsou mají diamanty. Dobre, tam jest Jo, viď. No takže mami? No. Jasný, tak je. Čau. Vůbec se nepotím. Ten je hnusný. O, dobre sa na ňom spí. Nevím, nelíbí se, nemá živou barvu. Che Gianni tutte che erano una piccola fascia carina. Pasu? Daj. Ciangolento, ma io devo vedere la ricetta. Ja to ale nie je to špinavé. Dopusy nic. To chceš mojí? Mami, dej vanesenovou švejkačku, jí spadla. To ten je hezčí. Ale vidím tady. To sa rozťahuje. Už ne, to už je skládat si. Brada těžká. Ale koukej. Stane těžká si čanginka. To je 50% sleva na to. Teres, ale koukej, co na tom je. Brada těžká si čanginka kaškahy. Ale čo barvinu. To je tak. A mě. Pozor, aj Bude naše dní. Mně se líbí i tady ten. Ten tady. Slovo? Nie, nie. Tá pensando que fica praticando. No. Marisco. Sarvaricana, pašamule. O je. Už ani na to nesedím. Vy se musíte dívat i na to, že jaká linka, jaká byblince se nějak trochu hodí. Aha. Nejenom. No tak určitě si tady toho klince nebude hodit, hele. Spíš to vedle. Budeme si sedět na tom stole jako... Megdje stačilo kaj svakého kruhu, ne? Budeme na tom stole sedět jako Burhan Evliaulu. Kad naleti, ne? Máte se negdje se doskala. Jesi knou doskali? Ale sedí se na něm jak na Burhanovi Evliaulu. Jesi. 3000. To je ešte menší.
Ty tak mi to urobíš a dole tam podáš ta kocky ještě menší. A tak to ještě menší, když to půjde dole. Chvíli tam. Tak. A video je hotový. Já natáčím celou dobu. Už to má 5 minut. 5 sekund. To je teplo tady. Jo, veď. Aha. To se může netko zničit, no. To odpadne tam ty. Je potom. Tady je teplo, tyjo. Takže to je do Carrefouru. Sakro. Tam drží. Bože, musím se... Až to na mě spadne. Jej. Já jdu zdát dom. Ty jsou hnusný. Ale to je možný. Myslím, že aj se testu. Testu všechno chcem. Všechno zkusím. Pane, pojď to zkusit si na to sednout. Mamo, tort je pohodlný. Pojď si sednout. Mami, co si kupovat? Mamo, tady si kupovala tu naši sedačku, na který spíte vy, tady. Tady si kupovala tu sedačku. To poznám tady z čínských znaků. Tak si sednout, ale že jsem jaký. Mamo. Zkus si sednout právě. To je 100 gram či než naše. Kolik? 3,5 řednici. Anes. Pokaž mi nahoru. Tak jo, tak já ten. Ježiš, ale tam je debil. No. Musím se docem. Jo, ono se tady to točí. To je dobré. Mami, není drahý, koupíš nám. Sáro. 15 000. Prosím. Na 13 000. Ale to stojí 15 000 bez madrace, že? Nedám ti 15 000, ty debile. Milane, je to drahý 15 000. No co to je pro tebe? Pro tebe to je nula. Aquela pedra que eu falando de aquela tinha por aqui mesmo. Mamo, já bych chtěla takhle dvoj. Anes, pomož. Jsi kráva. Netum. Že tě miluju. To je hezký pokojíček. Chtěla bych mít takový pokoj. Urobíš mi taky. Teres, koupíš mi taky. Vidíš to? Koupí mi. Moja kesna je na mě hodná. Na vlak? Aha. Že rozumíš, že máme jít na vlak. To nemůžu. Ty jsi měla zůstat doma. Ona furt je taková zbrba, jak jen vypálí. Já mu rozuměla, že Co si rozuměla? máme jít na vlak. Že rozuměla, máme jít na vlak. Dám jednu tak jen. A ty máš mít pořádně, ne? Uši tvoje. Aspoň slyším blbě. Líp. Kdo to s tím děláš, jestli to? Ne, já ne. Pač já nejsem z toho.
Tereza nárazem. Jdeme, je mi tady teplo. Jsem měl přes potřeba. Mapu, kámo. Koukat. A ty u mě máme prosvětli. Tady natáčím tě ze zádu. Nevadí ti to? Ale jen, že to video půjde na YouTube. Jo. Teda myslím, že jo. Tak. Tady tebe kopnu. Je to natáčím celou dobu, to má 11 minut. Mamo, nechceš koupit pití, mi je strašný teplo. Tady. Počkat si koupím, kolik to stojí. Dobře. Máte tam Maruša. Nepil. Jdeme se robit. Co se děje? Nechce ho. To je ta Maruša. Už to dupe. Budou se prostili to váhu vaše. Mamo, kup to pití. Ale já mám žízek. Vyprodáno. Fuj, jsi hroznej. Pane, mi zase nebochni tou. Když nečekaně pum. A teď bych se ohnula, dostala bych do Tereza. Radži, přišla za ní.